Tak a podívám se na úležan, který bych samozřejmě mohl posílit, ale udělat to nechci. Chci udělat takový pokus, opravdu co dá, po těch potížích, co s ním tady bylo. Abych si uvědomil, že je v pořádku matka a že to opravdu bylo těma zásobama, které jim došly. Tady to krásně, koukám si, v okolí uzavřeli. Včelky se mezi tím po tom týdnu opravdu celkem rozjeli, to je na první pohled vidět. Takže, no, krásně zapilováno, donosené zásoby, takže i nosijou, paráda. Tak se mě to líbí. Podívám se dál. Ano, tady už vidím plot, a tady ale byl. Aji. No, krása. Trubec. Tak. Čili jeden rámek plodu. No. Mrkneme se dál. Tak, tady máme taky plodový rámek. Ano, vajíčka všude, je to paráda. Matku nevidím. A jsou tady všude vajíčka a od středu už to uzavírají. Kurna, tady mě to staví zase nějak dolů. Letos mě hodně včel staví dolů. Ano, vajíčka tady jsou. Do podmetu. No. Tak, mrkneme se dál. Hele, zakouřím, ať tě zbytečně nezabijíme. Tady je matka. Já si ho vychytnu. Mám vychytnu. Tak abych si přelezl na druhou stranu mezi tím, co jsem se otočil, že? Jo, je tady. Tak abych ji neublížil. Dáme bokem. Podíváme se na to. Zrovna hezký výsledky nedala, ale jo, tady všude vajíčka se krásně odráží. Nevím, jestli to zabere ten mobil, ale jsou tady krásně. Takže plno vajec, takže je vidět, že matičce nic není. Ve velkým má zásoby, který znovu zanáší a uzavírá. Jsem je narušil minule. No a já co udělám? Tak udělám, tady má krásně vybranou souš. Takže já vyberu nějakou pěknou žomlovou souš a tu ji dám pěkně senka. Takže teď abych ji spíš roztáhl, než srazil, jak jsem to dělal, když měla potíže. Tady mají zásoby. Kaž, tady už je to vybraný. Jo, už je to vybraný, takže tady tu souši dám pěkně, abych ji roztáhl. Tak, dáme tam hned dvě souše, ale nebudu to dávat mezi plod, dám to pěkně k plodu, tady k těm zásobám, jak oni se dějou. Tady nebudu zbytečně to narušovat, přece jenom, ale jinak se rozjela hezky holka, tak to má být. Takže je to teď takový vyzimovaný oddělek. Mělo to být vyzimovaný včelstvo. Je to vyzimovaný oddělek, ale co se dá dělat, tak to se prostě stává. Ne? Takhle to se může ve včelách stát. A tady se to stalo. Každopádně je krásně nechám rozjet. Myslím si, že to dá. A nebudu je posilovat. Nebudu je opravdu posilovat. Nechci.
tak ho pustím mezi svý, šup, je tam. Protože chci, aby ukázala, co dá. Je fakt, že se mi pomohl už tím, jak jsem to komoroval, jak jsem tam dával ty přepážky styrodurový. A mohl bych tam teď dát rámek plodu a posílit, ale nechci, protože chci, aby opravdu se rozjela sama. Stejně by to nemělo moc smysl, protože ta matka, dá se říct, vím, že nedává pořádně zimu, že to nedala, jak měla, takže pro mě až tak důležitá není už, ale zase na druhou stranu v této chvíli nemám tady na Vysočině žádný udělek hotovej, to znamená, že není důvod ji likvidovat, jenom ať se pěkně rozjíždí a ať ukáže, co umí a co se dá. Snužku má teď k tomu, teplo taky, čili veškeré podmínky má. Není ničím ochuzená, tak jak byla v zimě, a předvádí, že opravdu to je pro ní důležitý. Vajec plno, čili matka je v pořádku. Tak ji nechám. Tak, teďka tady dám ještě ze zimy přikrm. Dám dolů. Složím to. Dám tady mateři mřišky, protože samozřejmě už opustím i do medníku. Teď už ho nepodchladím. Ona tam samozřejmě zanášet nebude, ale jsou tam souše, tak chci, aby tam včelky měly přístup kvůli zavíječi. To je ten hlavní důvod teďka. Tak a v budoucnu já to stejně dělám, takže tady to včelstvo pro mě bývá vždycky dvoumetečný a tady bude dán oddělek potom hotovej nahoru. A otevře se očko, tak aby mohli vylitávat, a bude chvíli dvoumetečný a pak samozřejmě nahradím na zimu. Ta matka dole určitě půjde pryč. Takže jak je vidět, je ležán problémový letos, tak žije, rozvíjí se, v této chvíli už krásně tři velké rámky zakladený. Rozšířil jsem to tak, aby tam doplnil ploty do těch ostatních a ona se rozjede, ale další zimu už nechci. Každopádně, jak je vidět, to včelstvo zachránit opravdu jde, když už máme včelstva s nějakýma potížema, a jde rozvinout postupně. Je 15. května, čili dá se říct, že velmi brzo. Tady teprve před dvouma, třema dnama vykvetlo úplně všecko. Včera tady vykvetly jabloně na Vysočině, takže 14. května jsem viděl, že se rozpůčely teprve. Ty kvetou, myslím, z těch stromů poslední, jestli se nemýlím. To znamená, že dá se říct, že tady opravdu to včelstvo teď do toho rozvoje, když půjde, tak půjde s tím květem, s tím rozvojem. No ale nebylo to ono přes zimu.